Je to pečko! Čo som vravil? Ale je to taky trošku jakože trklo, že ten Viper. Tam někdo obědváte nebo večeříte nebo co? Já obědám. Večeřím. No. Jedna, nevnímám čas, já jsem to na CSku. I believe I can fly. I believe. Kterou na to já to sejmnu, to Jo. mám lápe. Jo, to vypojo, no. Vražby. Jeden Drž nešel. bombu, drž bombu! Ty Je drž hubu. poslední, tak ji drž! A ty... No. Sorry, jsem tě mám kilo, sorry. Vole, díky. Ty hajzle, to mělo být moje! Máš za No to. co děláš, mám 4 hapka, ty děvko! Co mluvíš takovými nádejnými slovíčky? Já můžu, já jsem To je moja moravstanština. stanka. Moravstanština, no. Poseru ti kozy. Áčko, jasný, díky. Dobré, se to selži. Je to Bčko, všechno je Bčko. Jak může být všechno bečko, když bylo jeden Ačko? A jedno, takže Nemu teďka druj. jsem... Držu, to jste neviděli. Ty vole, já jsem Pikachu jsem dal 92. Ty nevidíš ten flash, vole? Byl tam asi 10 minut, vole, na té zítce. Vole! Kámo, uteč! Vole, se Ty zasranej sukačáku. Jdu sama Bčko, okej? Ale píču. Jděte všichni Ačko. Ok. Tak počkej, Jde tam mi. zařve, vole, připravím profesionální flash. Flash na B, Mám bombu. kroky na A B. já jsem flashnutý jak píča. Fire, sorry. Ale já mě nezabil. Jo, zabil. Ale vážně, Ej, jde, kurva, patříte do serveru, Shut the fuck up. ty pičo, Free Fire, vole, přes spoluhráče, vole. No tak ty tam nemáš stát, vole. Aha, vole, tak já bych se na něho postaral, když mě nezabil ty šulíne. Aby ses neposrala. Já taky. Who is the best server? Takže jestli nebude mít, vole, nějakých slobodů a 40 kg, takže nám koupí skiny za euro. Noob. si na Moravě to uděláš hnedka a skončíš trochu vína. Ono si sedeš k nějakému chlapovi do auta a máš hnedka, vole. Manári ti chrastú. Keď som sa s ňou hral. Já vím, že na ty skiny nemáte, tak já vám je dám. Ne, jo, jakože když je koupím, tak až za týden. Jo, v pohodě, my si rádi počkáme. Takže mi Ona to se vyplo potom. smála. Dropněte někdo dígla, prosím. A já se zamiloval. Hej Mike, je, ty vole, sorry. Kdo to byl? Já, dropni mě prosím dígla. Dobré, mám na 30 minut. To hlavní, je vám to jasné? Ukáž kozy. Podívej na moje profilovky. Kde? Co říkal? Na Facebooku. Kde? Čupě, pojďte v čupu. Dělejte! A všichni máte na vyučenou hajzi. No, Halo! Dáte se bombu! Ty vole. Mě bolí krku. Máš čoho? Hluboká kuřba, kapa. Jo. Ježišmarja, Komu, prosím tě. Vyhoďte vole kod Maximus a vole jdu já. Mi, Allahu is, Akbar. Dimitri. Já mám krásný spawn, vy máte long spawn. Do píča, co s tím? No, nebylo pér. Hoši, nemáte někdo slovník do Moravstánu, já to jedu v pondělí. Nevím, jestli tam budu rozumět. Víš, co je to kobzo? No, radši ani nechci. Jaký péro, To je jaký brambora, vole. To je Robertek. To bylo na vás. Děkuji. Ty vole, toto, ty já někam doustavit. And this motherfucking things I get. I started this game.